Tak hezké dobré odpoledne, dámy a pánové. Panečku, tady je akustika. Vítám tady jednak naše studenty psychologie, jednak vás všechny, kteří nejste studenty, ale přesto vás zajímá problematika psychologické analýzy textu. Ono to zní teďka hodně komplikovaně, ale pokusil jsem se dnešní prezentaci udělat tak, aby byla co možná nejpřínosnější i pro vás, kteří nejste psychologi, ale třeba zajímá vás, co text může vypovídat o osobnosti člověka, zajímá vás třeba současný výzkum anebo trendy, kam se vlastně psychologická analýza textu pohybuje. Téma dnešní přednášky jsem proto zvolil tak jako popularizačně, a to slova, která nás odhalí. A pevně věřím, že z té přednášky nebudete odcházet jako tady slečna nebo paní, která je trochu zděšená, tak doufám, že moje přednáška bude v tomhle směru mnohem příznivější a příjemnější. A rovnou bych chtěla říct, protože není nás tady tolik. A je tedy možnost klidně se věnovat i čemukoliv, co by vás napadlo, co by vás ještě zajímalo. Pokud byste se chtěli u některého slajdu nebo u některé věci zastavit a doptat se, tak vůbec neváhejte a klidně mě přerušte. Buď zvedněte ruku, nebo zakřičte, nebo já nevím, cokoliv, zahvízněte. A já se doptám, abyste si z téhle přednášky odnesli všechno to, co byste si odnést mohli a zároveň, aby splnila vaše očekávání. Na začátek možná bych se mohl představit. Mé jméno je Dalibor Kučera, jsem vedoucím katedry psychologie na naší Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích. Univerzita, která má v současné době bakalářský psychologický studijní program, ale velmi brzy bude mít i navazující magisterský, takže psychologie u nás jenom kvete. A na naší katedře psychologie se věnujeme celé řadě zajímavých výzkumů a jeden z nich je právě výzkum, který se týká textové analýzy. Tu svoji prezentaci jsem koncipoval tak, aby v první části vás tak nějak dostala do toho problému. Abyste věděli, nebo abyste se aspoň v základu dokázali orientovat v tom, co vlastně ta psychologická analýza textu je. Z čeho vlastně vychází. Na čem my, vědci, kteří studujeme text, na čem budujeme. A v druhé části se potom podíváme na to, že občas se potýkáme i s celkem významnými problémy. A v třetí části, v té poslední, se podíváme na nové trendy, které přineslo 21. století a výpočetní technologie, zejména strojové učení a umělá inteligence. A znovu říkám, kdybyste chtěli u jakéhokoliv z těch témat zastavit, doptat se, na něco se mě zeptat, tak opravdu neváhejte, vůbec se nebojte a klidně si mě zastavte a já cokoliv vysvětlím, co jen byste potřebovali. O čem se tady dneska budeme bavit? Někteří z vás možná už tenhle slide znají, protože ten dávám na začátek téměř každé prezentace, která se týká výzkumu lidské komunikace. Tak jenom, aby jsme si to ujasnili, budeme se věnovat verbální komunikaci. To znamená komunikaci pomocí slov, která je realizovaná pomocí slov. To znamená, můžeme ji třeba přepsat do nějakého textu, ale nejedná se o žádnou podobu nonverbální komunikace. To znamená mimika, gestika, posturika, proxemika, kinezika. To znamená všechno to, co my děláme teďka a nějakým způsobem ukazujeme našemu okolí, lidem okolo nás. V tomhle směru je to trošku výhodnější, ta analýza verbální komunikace, než rozbory nonverbální komunikace, protože asi tušíte, že je poměrně obtížné komplexně popsat třeba lidský postoj, nebo to, jak já se zrovna tvářím, moje mimika, nebo gestika, jak hýbám rukama. Zatímco ten text je prostě obvykle fixovaný, můžeme ho nahrát jako audiozáznam nebo jako videozáznam dokonce. Můžeme ho samozřejmě přepsat do textu a potom už nám tam zůstane, což v tomhle směru je taková jako hodně výhodná věc. Verbální komunikace, tady používám tu zkratku VK. Verbální komunikace v psychologii samozřejmě hraje naprosto klíčovou roli už od počátku, od vzniku vůbec psychologie, ale samozřejmě i mnohem dřív. Protože samozřejmě psychologie a psychologická profese je na ústní slovní komunikaci do značné míry závislá. Drtivá většina terapeutických přístupů spočívá v tom, že nějakým způsobem komunikujete se svým klientem. A samozřejmě i výzkumy, ať už jsou to v podobě třeba dotazníku nebo dotazování, jsou prostě založené na verbální komunikaci. Vy zdáváte nějaké zadání, na něco se ptáte a ten druhý vám odpovídá. Takže ta tradice toho, že slova v
v psychologii hrají roli, se dá datovat od nepaměti. Mimochodem už třeba v prvních pracech Sigmunda Freuda, třeba z roku 1901, najdeme explicitní zmínku o tom, že lidská komunikace odráží lidskou osobnost, že přímo jakoby ten záznam toho textu je jakýmsi zrcadlem naší osobnosti. Od té doby jsme samozřejmě urazili velký kus cesty za těch 120 let, nicméně ten předpoklad toho, že text vypovídá i něco o nás, komunikace vypovídá něco o nás, tak samozřejmě je pořád platný. My se ale na tuhle perspektivu mezilidské komunikace budeme dívat spíš z pohledu vědeckého. To znamená ne z hlediska té individuální zkušenosti, já se teď s vámi bavím a nějakou zkušenost, nějaký zážitek si odnáším, ale budeme spíš pracovat v tom rámci, jak obecně většina lidí komunikuje, jak celá vlastně populace, anebo celé jazyky a celé kultury, jakým způsobem vlastně zprostředkovávají nějaké myšlenkové obsahy těm svým adresátům, těm svým recipientům, příjemcům toho sdělení. Pro tento výzkum je naprosto klíčový pojem z oblasti lingvistiky jazyková variabilita. Ono totiž, kdyby bylo třeba, chcete říct, venku svítí slunce. A tohle moje sdělení nese velmi explicitní poselství. Vy prostě víte a odnesete si informaci, venku prostě svítí slunce, můžete vykouknout z okna a vidíte, že opravdu svítí. No jenže já mám možnost tuhle informaci sdělit ohromným množstvím různých způsobů. Třeba venku svítí sluníčko, anebo to nám krásně svítí, anebo ta ohnivá koule září. V podstatě stejná informace je komunikovaná pomocí velkého množství forem a ty formy jsou jednak vázané na nás jako komunikující osobu, něco vypovídají o mně, o mých postojích, názorech, nejenom o té informaci, že venku prostě svítí slunce, ale i o té situaci, o mém vztahu k vám, k recipientům. Kdybych teďka tady místo spisovného jazyka používal ty vole, mluvil s vámi nespisovně, a já nevím, měl nějaké narážky, třeba vulgarizmy používal, tak byste asi tušili, že to hodně mění tu samotnou situaci, přestože třeba sdělení by bylo naprosto stejné. Ať že to něco zároveň vypovídá i o mně, jako té komunikující osobě. Takže jazyková variabilita je ten předpoklad, že každý z nás má poměrně širokou paletu těch různých komunikačních postupů, které můžeme použít, a vy si prostě zvolíte jeden z nich. A my zase jako výzkumníci očekáváme, že tahle volba není zcela náhodná. Že něco vypovídá buď o té situaci, že teď tady máme nějaké nastavení a proto mluvím spisovně, anebo přímo o vás jako komunikujících. V tomhle případě o mně. To znamená, že způsob, jakým já teď komunikuji, by mohl něco vypovídat o mně, protože přece není náhoda, že bych pořád používal podobné jazykové prostředky. Takže tohle je to základní východisko, na kterém celý výzkum komunikace stojí. A už to tady zaznělo, ten termín komunikační situace je zase pro nás naprosto klíčový. Já do téhle prezentace jsem se snažil nedávat žádné tabulky, složité grafy, je tam teda pár grafů, ale jsou to opravdu jednoduché věci. Nechci vás zahlcovat žádnými technikáliemi, popisy výzkumu a tak dál. Buď si je můžete dohledat, anebo vám klidně po přednášce o tom můžu poreferovat. Ale to, co je podstatné a co jsme opravdu zjistili, že komunikační situace, to znamená, kde, v jakém kontextu vy mluvíte, komunikujete, píšete, takže je do značné míry klíčová pro tu podobu toho textu. To znamená, to, že já teď jsem tady s vámi, moji komunikaci definuje mnohem víc, než to, jaký jsem já sám. Pak se dostaneme, co z toho vyplývá pro nás jako výzkumné psychologi. Výzkum verbální komunikace. Mimo ta tradiční psycholingvistická témata. Já bych tady totiž ještě, to je jenom taková terminologická vložka, ale stojí za to ji zmínit. Setkáte se v psychologii s oborem, který se nazývá psycholingvistika. Psycholingvistika by se zdálo, že je přesně to, co dělám já, ale ve skutečnosti tomu tak není, protože psycholingvistika se věnuje zejména osvojení, produkci řeči, to znamená, sledují se třeba malé děti, v kolika letech si osvojují jazyk, jak formulují gramatickou strukturu, jak ji potom používají, ale není to ten výzkum, který děláme my. My se pohybujeme spíš v ranku
nějaké, řekněme, sociální psychologie, zajímá nás, jak lidé mluví, jak obecně třeba nějaká sociální skupina mluví, a potom se pohybujeme v psychologii osobnosti. Co moje komunikace vypovídá o mně samém. Takže mimo psycholingvistická témata, co nás vlastně tady může zajímat? Tak samozřejmě využití výstupů analýz v terapii. Už dnes existuje poměrně široce už používaný software, který je založený na strojovém učení a vyvinutý na Masarykově univerzitě v Brně, který spočívá v tom, že vy jako psycholog komunikujete se svým klientem, jste nahráváni a automatickou strojovou analýzou je vyhodnocováno, zdali je vaše terapie úspěšná či méně úspěšná. Jestli ty komunikační vzorce, které vy používáte, jsou znakem efektivních terapeutických postupů, anebo nikoliv. Pak se dostaneme k tomu, že tahle technologie má celou řadu slabin, ale nicméně je už tady a bude tady čím dál tím víc. A vy všichni, kteří chcete být psychologi a budete v praxi, tak se s ním nepochybně budete setkávat. A jo, to je ten projekt Deep Learning v psychoterapii. Potom tady máme posuzování výsledků léčby pomocí analýzy verbální komunikace. To je třeba projekt docentky Havigerové, DAKVA se jmenoval, který sledoval, zatím bohužel skončil v pilotáži, protože nezískal grantovou podporu, ale byl podle mě velmi perspektivní a kvalitně postavený. A ten spočíval v tom, že na psychiatrickou kliniku nebo léčebnu přichází pacienti a píšou si své terapeutické deníky. A vy prostřednictvím analýzy těch deníků v čase, to znamená první zápis, druhý zápis, o týden, o 14 dnů později, o měsíc později, sledujete efektivitu té léčby. První výsledky téhle studie byly velmi povzbudivé. To znamená, že bylo možné identifikovat určitý vzorec nápravy toho pacienta, toho klienta v průběhu času. To znamená, nějaký jakoby proces jeho uzdravování se dal vlastně vystupovat v té verbální komunikaci. Určitě je to zase cesta, která bude do budoucna velmi perspektivní a budeme se s ní setkávat stále častěji. Potom analýza vlivu verbální komunikace na postoje a chování. A určitě si vzpomenete na kauzu, která se týkala Cambridge Analytica a voleb v Británii, které se týkaly Brexitu a jakým způsobem vlastně byly prezentované těm jednotlivým uživatelům Facebooku posty, které jaksi podporovaly to stanovisko, že by Británie měla odejít z Evropské unie. Byl to veliký skandál, Facebook přijal celou řadu řešení, ale to, že jsou tady machinace, které spoléhají na tom, že s vámi nějaký stroj nebo sociální síť bude komunikovat určitým způsobem a že to povede ke změně vašeho názoru a postoje, je zcela zřejmé. A třeba zase současná diskuze třeba v Americe, anebo vlivy fake news a předkládání vůbec různorodých informací všude okolo, je zcela zřejmé, že to je zase neuvěřitelně masivní oblast, která ovlivňuje naše životy téměř každodenně. A vlastně na čem je závislá? To jsou algoritmy pro zpracování textu. To je přesně to, vlastně, čemu se v téhle přednášce věnujeme. No a potom to poslední, a to je právě i to hlavní téma naší přednášky, že uvažujeme o verbální komunikaci jako zdroji nějakých informací o komunikující osobě. Tady ještě to slovo implicitní, protože počítáme s tím, že vy mi do textu, třeba já vám řeknu, prosím vás, napište mi něco o sobě, a já nepočítám s tím, že vy mi tam napíšete, já jsem extravert, jsem velmi společenský, mám rád lidi, jsem přátelský, ale čekám, že vy tam napíšete cokoliv, a my na základě nějakého algoritmického zpracování, my zjistíme, že jste společenský, že jste přátelský. Bez ohledu na to, jestli to tam zazní v tom textu nebo ne. A to je právě ta implicitní informace. Ona je v tom textu obsažená. Něco jako, představte si to jako vajíčko. To znamená, ta skořápka skrývá ten obsah a my se nekoukáme na tu skořápku, aby jsme zjistili, že je to vajíčko. Ale my jsme schopni to zjistit i podle toho skrytého, co není zcela v té komunikaci zjevné. No, z toho všeho vyplývá, že ta analýza mezilidské komunikace, té verbální komunikace by mohla být jakousi skvělou cestou do lidské mysli, jako třeba v populární disneyovském filmu, mimochodem skvělém, Inside Out. Ale
Z čeho ten náš předpoklad vychází, že komunikace je cesta do lidské mysli? A doufám, že tohle není pro vás moc velká odbočka, třeba od věcí, které by vás zajímaly víc, ale mně to přijde hodně důležité zmínit. My tohle všechno stavíme primárně na tom, že říkáme, lidé totiž mají nějaké rysy, nějaké charakteristiky, které jsou v čase relativně stabilní, pro ně typické a tedy zároveň i relativně neměnné. To znamená, někdo je prostě nastavením více společenský, někdo je méně společenský, někdo je více přátelský, někdo méně, někdo je od narození impulzivní, někdo je naopak velmi stabilní. Tenhle předpoklad ale vůbec není samozřejmý a třeba v 70. letech byl na určitou dobu smetený třeba takovým tím mitchellovským pojetím, kterému se říká situacionismus, který říkal, a to mi povídejte, teď si pamatujeme ze všech světových válek, jak se najednou lidi proměnili, jak se najednou hrozně chovali, jaké pak rysy, teď i ze slušných lidí se najednou stali zločinci a vrazi a celé národy byly zmanipulované a úplně jako zešíleli, tak co nám budete povídat o rysech? A to není úplně jakoby špatná úvaha, protože opravdu extrémnost situace je v přímé úměře se změnami toho lidského, těch vzorců chování. To znamená, jestli vy se dostanete do extrémní situace, tak by se z vás pravděpodobně mohli také stát třeba zloději nebo vrazi. Záleží samozřejmě, nechci to nějak tady vnoukávat. Ale skončilo to nakonec jakousi remízou, jakousi plichtou, protože dnes uvažujeme o tom, že je tady spíš něco jako interakcionismus. Jakože situace a ty rysy dohromady teda vlastně dělají vás. A je to asi jako relativně dobrý kompromis. Ale bez tohohle, že bychom uvažovali o tom, že vy máte nějaké pevné rysy, jakákoliv analýza komunikace úplně ztrácí smysl. Protože to, co je pro nás prostě pořád důležité, je to, aby člověk měl nějaký svůj vlastní otisk. K tomu se za chviličku dostaneme. No a druhá věc je nejenom, že vy máte ten rys, já jsem společenský, já jsem kamarádský, ale my čekáme, že vy ho ještě budete nějak exteriorizovat. To znamená zvnějškovat. To znamená, že nejenom, že vy to víte, že jste ve skutečnosti přátelští, ale jsou i cesty, jak to poznat. A lidská komunikace je paralelou třeba k úsměvu, vřelému úsměvu, já jsem přátelský a Ondra se na mě také usmívá, takže si to tak vzájemně potvrdíme. A to je právě ta exteriorizace. A my čekáme, že v mé komunikaci taky bude něco. Takže neřeknu Ondřej, ale řeknu Ondra. Nebo Ondrášek, nebo něco takového roztomilého. A tím už já vlastně exteriorizuju svoji přátelskost a přívětivost. Takže se usměju na Natálku a na Sofinku a oni ví, že já jsem exteriorizoval vysoce přátelský vstřícný přístup k jejich osobě. Ale zase, teďka ale uvažujeme, to asi nebude fungovat takhle v každé komunikaci, ne? Jako asi když píšete, já nevím, formální stížnost na to, že sousedé ruší noční klid, tak tam asi zase toho tolik jako ze sebe dávat nebudete. A nebo ještě hůř. Dokumenty, které jsou vysoce formálně strukturované, že prostě si nemůžete dovolit nějak jako se tam rozpumperlíkovat a sdělit tam něco sami ze sebe. Takže tohle jsou fakt jako důležité předpoklady, na kterých to stojí, ale zároveň i tak trochu padá. A s tím souvisí vlastně ten poslední pojem, který bych tady chtěl prezentovat, a to je idiolekt. Tohle všechno dohromady, ty rysy a exteriorizace, dává vlastně dohromady koncept idiolektu. To znamená rys komunikace, který je mluvčím, případně více mluvčími, používám nevědomně a navyklým způsobem. To znamená nějaká komunikační rutina, kterou vy dáváte do jakéhokoliv typu komunikace. Takže třeba ať já mluvím teďka s vámi na přednášce, ale budu potom mluvit se sestřičkou po přednášce, anebo budu mluvit s kamarády v hospodě, tak něco z té mé komunikace tam vždycky zůstane. Něco se bude měnit situačně, ale něco tam zůstane. Ten rys nějaký tam bude. Takže očekáváme, že tady tahle slečna nebo paní takhle mluví a má nějaký jakýsi textový fingerprint, otisk prstu, jako to je její jádro komunikace. A když mluví tady s manželem a se synem, tak ale pořád tam ten fingerprint je. Když se k tomu přidá soused a kamarádka, kolegyně v práci, tak tam zase pořád je tady tahle plocha nějaká, ta středová, která vždycky v každé komunikaci zůstává. A tím pádem vlastně, ať se baví úplně s kýmkoliv, tak pořád je tady to její,
takhle Markéta, jak ji nazveme? Tereza. Takže pořád ta Tereza, ať mluví s kým mluví, tak pořád tam je její fingerprint. Nějaký otisk prstu, nějaká její typická komunikace. No, dosti k předpokladům a teď už hurá k tomu, jak vlastně ten text, když už víme, z čeho vycházíme, tak jak s ním potom dál pracovat. My na text můžeme pohlížet z dvou pohledů. Vy, kteří už jste měli metodologii, tak ho velmi dobře znáte. Pro vás ostatní je to jenom zjednodušeně kvalitativní pohled. Znamená to, že se nesnažíte z textu vydolovat nějaká čísla. Klíčovou roli hraje kontext, váš dojem, vaše interpretace, všechno to, co nejde vyjádřit čísly, ale vy si z toho něco cenného odnesete. To znamená, když vy se mnou budete komunikovat, já to dostanu v přepisu, tak se na to kouknu, přemýšlím, přečtu si to jednou, přečtu si to dvakrát, hledám si, co mě tam zaujalo a pak řeknu, mně přijde, že je taková odtažitá, taková nepřátelská, ta Tereza třeba. Ne tahle. A to je první, ten kvalitativní způsob. Druhý je reduktivní, kvantitativní způsob, kdy já dostanu ten přepis toho textu Terezy a já se na ní vlastně vůbec nekoukám. Já jedinou věc, kterou udělám, je, že ho převedu do počítače, zpracuju nějakými systémy a pak mi prostě vypadne tabulka. Přesně jako je to tady. Nahážu tam text do trichtýře a pak mi vypadnou prostě hromada cifer. Tomu se říká kvantifikace, tedy jako zčíselnění. Asi tušíme, že u textu to někdy může být problém, ale to je ten princip, na kterém pracuje všechno od ChatGPT, analýza vašich recenzí třeba na internetu, na čem fungují všechny sociální sítě, které třeba užíváte, a průzkumy a tak dále. A kvantita je skvělá. Je skvělá minimálně ze dvou důvodů. Protože nové technologie a rozvoj výpočetní techniky přinesl prostě systémy, které neustále zpracovávají nekonečná množství dat. Už nemusíme platit nějaké čtenáře a hodnotitele, nedej bože psychologi, to by byla ještě škoda, a si to tím nějak jako kazit, ale prostě pustíme počítač, necháme ho běžet roky a on bude analyzovat jednu komunikaci za druhou. To je fakt jako skvělá věc. Ta technologie je dostupná a kdo má prostředky, kdo má peníze, tak prostě může natahovat tu komunikaci ze všech zdrojů, kde ho napadne. Což ostatně je příklad zase těch velkých korporací, jako z těch největších Google, Microsoft a Apple a případně všechny, a ještě čtvrtou do party určitě Metu bych měl zmínit, to znamená majitel Facebooku. Tak tohle je skvělé, ty na to prostředky mají, ti můžou tu komunikaci takhle do sebe vtahovat o 106. No a druhá věc je to, že nejenom, že oni mají ty prostředky, ale my jim tu komunikaci poskytujeme v podstatě neustále. Tahle doba je doba textová, komunikační, komunikace je zaznamenána díky automatickým přepisům. To určitě znáte, když si u YouTube zapnete prostě titulkování, tak to nikdo netitulkoval, to prostě titulkuje přímo systém na základě automatického překladu. A všechno je už dneska zachytitelné a je velmi často zachycované. Asi tušíte, že když máte puštěnou googlovské mapy a navigujete své auto pomocí googlovských map, že má zapnutý mikrofon a že čirou náhodou se vám o den později zobrazí cílená reklama o něčem, co vy jste při tom rozhovoru v autě zmiňovali. Jsme neustále odposloucháváni, neustále analyzováni a jakákoliv produkce, která je exteriorizovaná, to znamená buď ji řeknete někde v přítomnosti mikrofonu, nebo napíšete, tak bude s vysokou pravděpodobností může být předmětem analýzy mnoha firem, navíc nejenom jedné a kontrolované. A navíc ještě všichni nám jako kladou na srdce, komunikujte. Teď to zní vlastně střílím do vlastních řad, protože nás zajímá analýza komunikace, tak to by mělo být něco žádoucího. Ale ono to vždycky tak úplně není. Ale když se dostaneme k tomu, co nás zajímá. Mě konkrétně jako psychologa, který se věnuje textové analýze, zajímá jediná věc. Pochopit a vysvětlit. Nezajímá mě ani tak, jestli si koupíte tenhle výrobek nebo onaký, v návaznosti na to, že já nějakým způsobem zpracuju komunikaci. Mě zajímá, proč to tak říkáte, co to vypovídá o vás.
Přesně tak. Co je na tom zajímavého, co odlišuje lidi a jejich komunikaci vzájemně. To je, ale asi tušíte, že to jsou věci, které třeba jako korporace vlastně jako vůbec nezajímají. To je úplně zbytečné. Tam jako jediný ten imperativ je to, zanalyzujeme text a díky tomu budeme moci předvídat, samozřejmě prodávat, respektive to, jestli si vykoupíte ten výrobek, jaký výrobek vám nabízet, jak zařídit, abyste si to koupili, případně, jak ostatně známe z celé řady různých krajin, třeba z Číny, kde analýza komunikace slouží zároveň státu a ovlivňování veřejného mínění, anebo manipulování s veřejností, anebo cenzuře, tak asi tušíte, že tam to úplně jako tohle ty cíle nejsou. Tam jsou ty cíle nějaká predikce vždycky. K tomu se pak dostaneme. Předvídat. Mě nezajímá, jak mluvíte, co mluvíte, ale chci vidět, co z toho bude. Co z toho bude pro mě. Koupíte si to nebo nekoupíte? Bude se vám ta přednáška líbit nebo nebude? No ale když teda se vrátíme k tomu našemu, chceme pochopit a vysvětlit. Jak na to můžeme jít? Tak samozřejmě v první řadě můžeme analyzovat význam. To, co vy mi řeknete. Mluvíte o tom, co máte rádi, anebo v textu, který si můžete sami vymyslet, tak spíš zmiňujete, jak se máte špatně, že máte málo peněz a že vás ostatní lidi štvou. To je ten explicitní význam, o kterém jsme už mluvili. To znamená to, co vyloženě zazní v komunikaci. Klasické systémy, které analyzují ten význam, jsou takzvané analýzy sentimentu, sentiment analysis. To jsou klasické systémy, které jsou založené na zpracování třeba emočně nabitých slov, nebo slov, které se odkazují k tomu třeba k nějakým kvalitám výrobku. Takže vy napíšete do recenze, jo, co jsme si koupili třeba, Simčo, co jste si koupila naposledy zajímavého na internetu? Nic? Oblečení. No takže a potom napíše recenzi, jestli se jí ta sukně líbila nebo ne. Takže sukně je skvělá, moc se mi líbí, barvy jsou krásné, skvělé, pestré, střih je přiléhavý a ten systém samozřejmě jde po těch slovech a souslovích, hledá v tom vzorce, které se opakují u recenzí, které mají 5 hvězdiček a naopak samozřejmě tam hledá i vzorce z recenzí, kde se objevují 1 hvězdička a tím si vlastně obohacuje svoji bázi znalostí toho, co vlastně dělá kvalitní výrobek. Kvalitní, takže zvýrazní ty pojmy, které se ve všech recenzích opakují, předvídá, jestli si koupíte jiný výrobek, jestli ten uživatel, který taky tomu dal 4 z 5, si pak koupil něco jiného a všechno je to založené na analýze významu. Na analýze významu slov a sdělení. Pro nás vědce většinou to spočívá v tom, že se snažíme zjistit třeba to, co lidi trápí, anebo co je těžší. Klasickou ukázkou je výzkum YouPsykor, který jsme nastartovali v roce 2020, dokonce už vlastně na konci března, tehdy na začátku propuknutí epidemie COVID. A my jsme sledovali pomocí analýzy textu, jaké emoce převládaly ve skupině zejména té mladší studentů na Jihočeské univerzitě. Měli jsme velké množství, stovky, vlastně tisíce respondentů a díky tomu jsme byli schopni zmapovat, že opravdu vlastně ta emoční zátěž byla enormní a že nárůst jakési jako negativní emotivity, depresivity, anxiety byl viditelný v textu a právě pomocí analýzy významu, strojové analýzy významu. Hledali jsme emočně nabitá slova. Ale zjistili jsme třeba například v tom výzkumu věci, které jsou vztažené k morfologii, k tvarosloví. Zjistili jsme třeba, že lidé, kteří prožívali období covidu, a my jsme měli 3 sběry celkem, které se vlastně opakovaly, takže nejenom v té akutní periodě, kdy covid vypukl, ale i v dalších obdobích jsme zjistili, že třeba lidé, kteří užívají více budoucího času, tak jsou spíše postižení právě nějakým stresem nebo rizikem deprese. Protože pravděpodobně je ten budoucí čas vztahují samozřejmě k obavám z budoucnosti. Co mě bude čekat, co nás všechny bude čekat. A je to vlastně relativně primitivní princip, ale díky němu jsme schopni prostě to jako takhle systematicky mapovat u velkého množství lidí. A potom samozřejmě můžeme analyzovat i syntax nebo stylistiku. To znamená, píšete spisovná slova, nespisovná slova, anebo jak skládáte věty. Jaké je vaše první slovo ve větě obvykle? Je to třeba já? Já si myslím, že
tahle přednáška, říkám, já, je skvělá, nebo něco takového. Záleží tedy na tom pořadí slov ve větě. Tam je ale trochu problém v tom, že na rozdíl od toho významu, který aspoň tak nějak, i když s ním je taky někdy problém, ale ta analýza formy a morfologie, syntaxe a stylistika jsou vytvořené uměle, jazykovědci. A my popravdě nevíme, jestli, tak klasicky znáte to, jednotné a množné číslo. V češtině máme pomnožná čísla. Mám jedny nůžky, ale pracuje se s nima jako s plurálem. A těch případů je tady ohromné množství. Stejně můžete vyprávět příběh, který se stal v minulosti v přítomném čase. Kolik prozaiků to dělá, že vypráví, no a Petr sáhl na tohle a stalo se to, ale my víme, že to je děj, který už dávno minul. To znamená, tyhle kategorie nám často úplně nekopírují to, co ten mluvčí chce říct, a to je trochu problém. Proto taky se tolik lidí, vědců, ale i komerčních firm do analýzy formy moc nepouští, protože je to prostě trochu zrádné. Na druhou stranu je tam ta ohromná výhoda, která mě ze začátku, když jsem se tomu tématu začal věnovat, přišla jako nejlepší. Je to, že je mi úplně jedno, o čem budete mluvit, ale na základě nějakého toho vašeho fingerprintu, otisku prstů, toho vašeho stylu, jak vy komunikujete, tak teprve poznáme tu osobnost. To znamená, nepotřebujeme ani vědět, jestli budete psát recenzi na výrobek, anebo psát dopis své babičce, anebo se s někým budete bavit na ulici, ale něco tam najdeme bez ohledu na to. Protože prostě morfologie, syntax a stylistika je v každém typu komunikace. Můžu se zeptat? Určitě. Kubo. Mně občas v rámci toho rešerše připadalo, že ta analýza významu je trocha jakoby kvalitativní analýza skrytá do šatu kvantitativní, protože ty kategorie, jak jste zmiňovali, že například slova depresivity nebo sociální slova, nebo slova diskriminace nebo podobně, že ty kategorie, kde následně kvantitativně řadíme ty jednotlivé textové jednotky, jsou taky vytvořeny vlastně jen posuzovateli, s kterými sice jako většinou je to tým posuzovatelů, ale někdo by řekl, že pořád existuje ten argument, že je tam v té jednotce tohle jsou sociální slova, když tyhle slova jsou v textu, tak je zařadíme do sociální. Tak je ten člověk sociální, jako je to právě v tom Pennebakerovi. Může být argument, že někdo přijde, že tohle podle mě rozhodně sociální slovo není, nebo je sociální, nebo je dvojzmyslné to slovo, může být sociální nebo depresivní. No a tam ještě přesně tak, je to tak. My vlastně, co jako, když řeknu šílený, tak asi se všichni shodneme, že slovo šílený je primárně, má nějakou negativní konotaci. Šílenství, jako vás popadla hrůza, ale tak šíleně tě miluju. Šílené slevy. V ten moment nám vlastně tady to slovo hapruje a takových je v českém jazyce ohromná spousta. A i u slov, na kterých se relativně shodneme, jako je třeba strach. Tak slovo strach sice v češtině si plus minus všichni dáme do stejného rámečku, ale když se podíváme na jiné kultury, na jiné jazyky, tak zjistíme, že slovo strach v některých jazycích je posunuté od toho našeho, že je mnohem méně negativní než to naše. Že třeba součástí, třeba se často váže na vztahy třeba s láskou, jakože strach, že tě ztratím, strach o svou rodinu, ale je to jako něco přirozeného. Zatímco my strach spíš jako stotožňujeme s něčím, co opravdu toho se musíme zbavit, zbav se svého strachu. Takže tohle je fakt jako zásadní problém, proto taky ty systémy už jako ty staré, takové ty jednoduché systémy slovníkové, to, co vlastně zmiňoval Kuba, to znamená, já budu mít nějaký, tomu se říká back of words, jako pytel slov a řeknu, no tak to jsou sociální slova, tady jsou hodná slova, pozitivní, emoční slova, negativní, tak pomalu ustupují a všechno to přebírá už strojové učení, které prostě hledá ty souvztažnosti v tom textu a zjišťuje, tohle slovo je pozitivní, když je tady to a pak je to dobrý. Takže v tomhle je to mnohem snadnější a vlastně a svým způsobem se taky přibližuje to strojové učení tomu kvalitativnímu přístupu, protože ten ne člověk, ale ten stroj si to čte a hledá si souvztažnosti a nějak si to pospojovává. Ta analýza té formy, nikoli významu, ale i trochu významu, ale taková ta jednoduchá analýza, kterou jsme teďka diskutovali, to znamená, já v tom textu hledám výskyty nějakého rysu a říkám, že to k něčemu odkazuje. Tak tu vlastně jako naprostou revoluci přinesl
přinesl článek vlastně v nejprestižnějším psychologickém žurnálu Annual Reviews of Psychology a publikoval ho v roce 2003 James W. Pennebaker z Texaské univerzity v Austinu. Byl tady minulý rok mimochodem, jako v Česku. A to bylo úžasné. On napsal dokonce i knížku Tajný život zájmen a v ní vyslovil ohromné množství hypotéz, které měl tak jako částečně lépe či hůře podepřené. A třeba jednou z klíčových hypotéz bylo, že tak, jak mluvíte, tak vaše zájmena ohromně odráží to, jací jste. Jako klasickou ukázku Pennebaker použil zájmeno první osoby jednotného čísla. I, me v angličtině. To bylo pro něj úplně průbířský kámen všech ostatních vztahů a dokumentoval, jak je to úžasné, protože zjistil, že emočně labilní lidé a depresanti mají více těchto prvních osob jednotného čísla, to I, me, my, já, můj, moje. Takže že v podstatě výborný nádech a že právě v zájmenech a v takových těch nenápadných slovech, jako jsou ještě třeba v češtině částice a i předložky, že tam je to obsažené. Všichni analyzovali hlavně slovesa, ale on říkal, ve slovesech nic není, slovesa jsou nezajímavá. To, co je podstatné, jsou tyhle junk words, on je přímo nazývá jako odpadová slova, výplňková slova. No, vypadalo to jako fenomenální sukces a Jamie Pennebaker se stal jedním z nejcitovanějších sociálních psychologů a software, který vyvinul, se používá dodnes, ale tenhle přístup už je dneska v podstatě v úpadku a už jako nikdo rozumný moc na něj nenavazuje. Jako samozřejmě třeba studenti ve svých pracích to jo, kde se učí to řemeslo, ale jako současný výzkum už tudy nejde. Přestože totiž bylo publikováno ohromné množství různých jako studií, jakože třeba křesťané jsou šťastnější a více sociálně propojení než ateisté, což se zjistilo právě pomocí analýzy klíčových slov, které tam oni ve svých komunikátech se vyskytují a právě jsou tam ta sociální a happy slova a tak. No byla toho spousta. My jsme se do té pračky na články taky připojili s naším článkem z minulého roku, ale on je ve skutečnosti mnohem starší a není to žádná hitparáda, ale otiskli nám ho v dobrém časopise. A vypadalo to jako všechno tak jako v pohodě, ale začaly se množit problémy. Ta analýza se ukázala jako, že se nám to nějak zaseklo. Vy, kteří jste třeba sledovali vědu, tak jste možná právě jako slyšeli o těch zajímavých výzkumech, co všechno slova o nás říkají. Ostatně já jsem byl propagátorem nebo popularizátorem tohohle směru výzkumu, ale nějak se nám to zaseklo. Nějak se nám to ztratilo. Čekali jsme mnohem lepší výzkumy, než že to nejlepší, co vymyslíme, že křesťané jsou šťastnější, protože používají víc šťastných slov. My jsme čekali, že prostě vy napíšete text a my o vás budeme vědět první, poslední. To jsme všichni čekali. Že budeme vědět, jak se lidská komunikace proměňuje v různých situacích, v přátelských a nepřátelských. A popravdě nic z toho jsme zase až tak moc jako nezjistili. Ty vztahy byly vždycky extrémně slabé. My jsme si říkali, když jsme četli první články toho Pennebakera, toho skvělého, a on je fakt jako skvělý psycholog, já z toho vůbec neznevažuji jeho přínos. Ale tak jsme si říkali, no tak ty prvního výsledky, to je ještě start, ono na začátku to víte taky, když pěstujete, tak se vám první rok neurodí všechno, co byste si přáli, tak za 3 roky to už bude plodit, budou úžasný výzkumy. A ono se ukázalo, že to, co se vypěstovalo ten první rok, bylo vlastně to nejlepší, co se vypěstovalo vůbec. A proto teďka taky ta větev výzkumu odumírá a převzali to trošku jiné směry, ke kterým se za chvíli dostaneme. Kde se stal problém? No tak už samo o sobě, a to jsme vlastně nakousili s Jakubem, byl problém s tou kvantifikací textu. Třeba kvantifikace, jak vyjádřit, že láska je pozitivní. Dobře, můžeme ji začlenit do těch pozitivních, ale láska může být taky utrpení, přece to víme. No, tak jak to vlastně kvantifikovat? A popravdě, ale jak kvantifikovat i text jako takový? Máme počítat počty výskytů budoucího času. Je to opravdu odraz toho, že ten člověk má prospektivní orientaci do budoucnosti?
Čeština je navíc hrozně komplikovaný jazyk se složitou morfologickou, gramatickou, obecně, se složitou gramatickou strukturou a se nám prostě spousta věcí nedaří do těch čísel narvat. Jak dostat text do čísel? A to vůbec nepočítáme to, že ten text má spoustu věcí, které nejsou přímo v tom textu obsažené. Jak se u toho tváříte? Kde to přednášíte? S kým mluvíte? Jaký s ním máte vztah? Potom druhá věc je to, že Pennebaker ohromně spoléhal na takzvaný jazykový univerzalismus. Hele, my to děláme na angličtině, ale ono to bude fungovat všude. Jak slavný citát Jamieho Pennebakera, no tak to dejme do Google Translate a budeme s tím pracovat, jako by to byla angličtina. Jak se říká v angličtině, je to bold statement, jakože je to opravdu tak jako odvážné tvrzení, ale rozhodně jako tudy ne. Bylo to spíš jako nějakou jakousi takovou naivitou nebo optimismem toho výzkumníka. No a taky problém, ale se ukázalo. Já jsem před chvílí říkal, to je úžasné. Nejde tohle zvednout ještě, že bych vám to... A jak jsem říkal, to je skvělé, my všichni komunikujeme, všude jsou naše texty, ale ono popravdě texty, ke kterým se my výzkumníci dostaneme, jsou hodně omezené. Zatímco Google vás odposlouchává na každém kroku, tak to my jako bez vašeho informovaného souhlasu nemůžeme. A bez informovaného souhlasu všech lidí, kteří se s vámi baví. Protože je taky natáčíme. Takže my nakonec to, co analyzujeme, jsou uměle vytvořené texty. Prosím vás, napište mi text do výzkumu a pak ho zanalyzujeme. A nebo prostě zase typy komunikace, které asi mi nebudete do výzkumu dávat, já nevím, váš dopis, který jste prostě napsali své lásce, protože je to pro vás příliš intimní. Zároveň taky se nebudete chtít nahrávat takhle furt s mikrofonem, zatímco se budete bavit s manželem, s dětma. To už je zase, to je vaše soukromá zóna. Tam může jenom Google. Ale nám výzkumníkům to neposkytnete. Takže ve skutečnosti ty všechny výzkumy byly na umělých textech, anebo textech, které byly hodně specifické. Jako posty na Facebooku jsou sice veřejné, ale jako ruku na srdce fakt mluvíte tak jako vaše posty na Facebooku? Jako asi ne. Asi předpokládám, že používáte třeba věty. Nebo je to fakt blogy, to samý. To taky není naše, to není ta komunikace, kdy vy s kamarády v hospodě se bavíte. Nebo většinu času, když komunikujete, tak nekomunikujete tak, jak se třeba prezentujete na sociálních sítích. A to je dost zásadní. Takže my jsme měli fakt jako špatný materiál. No a jak jsem mluvil o tom, že s těmi jazyky je trochu problém, tak on je to ale fakt jako zásadní. Když si vezmete, že angličtina, tohle je světová populace a tohle jsou anglofonní mluvčí, to červené. To jako není zase až tak moc. Jako jestli jsme zjistili, a jakože za chvíli si ukážeme, že jsme zjistili, že věci z angličtiny nejdou úplně přenést na češtinu, tak jako nejdou přenést na hrozně moc věcí, na hromady dalších jazyků. Klasickou ukázkou je právě příklad zájmen a první osoby jednotného čísla. Úplně prostě ten největší, nejúžasnější objev anglické analýzy textu, že teda ta první osoba s něčím souvisí. U nás jsme nepotvrdili jediný vztah, prostě s ničím nesouvisí na rovinu. Vůbec, prostě jestli používáte já, tak jsme nenašli nic, co by k tomu něco odkazovalo. Prostě, a ono to ale vyplývá z parametrů českého jazyka. My tam prostě to já můžeme použít nebo ne, půjdu na zahradu versus já půjdu na zahradu. Tak jako... Ale čekali jsme, že tam aspoň něco najdeme. Nenašli jsme tam ale nic. Můžu otázku? Určitě, Petro. Pokud někdo se naučí tím jazykem, jako se ve škole učíme angličtinu, pak mluví v té angličtině, proč by se to tam, když jakoby se tam promítá tu strukturu toho jejich vlastního jazyka? Ještě jednou, já jsem teďka omlouvám se. Já jsem se soustředil zrovna na čas, že už tak trochu, že jsem si tak myslel, že budu rychlejší, ale nejsem. Pardon, Petro, teď už budu dávat pozor. No, když se naučím nějaký jiný jazyk a mluvím s ním, tak si do něj občas stejně promítám tu strukturu toho vlastního jazyka. Což je pravda. Jestli tam existuje, tak jestli by to bylo relevantní, kdybychom zkoumali na té angličtině na takovém mluvčím.
Ten, který se třeba naučil ten jazyk, tu angličtinu, má pořád svoji strukturu. Já teda nevím bohužel o výzkumu, který by s tím pracoval. Ono totiž pro tu naši kvantitu, my potřebujeme fakt stovky tisíce textů a potřebujeme velké množství mluvčích. A asi nikomu to nestálo moc za tu námahu si sehnat mluvčí, kteří by byli třeba bilingvní, a nebo právě jakoby využívali jazyk, který třeba úplně neovládají, který není jejich mateřský. Tak je to otázka, ale nedokážu na ní asi odpovědět. Nemám k tomu data, nebo nejsou na to výzkumy. Ale tady jsem jenom chtěl ukázat tohle úžasný článek, který vyšel v Nature, v asi nejprestižnějším obecně vědeckém časopise, který ukazuje, jak jsou si jazyky příbuzné, blízké nebo vzdálené. Někteří z vás už ten slide znají, ale třeba zrovna popravdě, když my se podíváme na angličtinu, která je tady, a češtinu, která je tady, tak zjistíme, že vlastně ta odlišnost těchto dvou jazyků je poměrně dost zásadní. Na rozdíl třeba od angličtiny a já nevím, i klidně španělštiny nebo portugalštiny, které jsou si opravdu vysoce příbuzné z hlediska své struktury. To znamená, když se pak do toho dostaneme, tak jako některé jazyky, jako třeba ruština, ukrajinština, tak se opravdu už jako těm vůbec nemůžeme vycházet z nějakých principů angličtiny. A ještě, když jsme se bavili právě o těch emocích, že se na nich plus minus shodneme, tak tady je celá řada studií, které ukazují to, že třeba právě strach je spojený třeba se smutkem nebo lítostí oproti naší hrozbě z něčeho neočekávaného třeba. A to se dokonce ale vyskytuje tyhle rozdíly i u stejného jazyka v různých kulturách. Třeba Amerika versus Austrálie. Jiné kultury, vzdálené, ale naprosto stejný jazyk. Používají taky angličtinu. A třeba, já nevím, slovo lidský má jiný význam v Austrálii než v Americe, kdy v australské kultuře je více jakoby právní lidská práva, zatímco tam je spíš užívací takový život a láska v souvislosti s tou americkou kulturou. No, tady jenom úplně v rychlosti. Ta komunikační situace, jak jsem se bavil, že ovlivňuje do nějaké míry to, co my tady vlastně teďka, jakou komunikaci tady společně zažíváme, tak je celkem jako zřejmým faktorem, na který ty výzkumy často zapomínaly. Protože je prostě nenapadlo přemýšlet, a teď je to formální, teď je to neformální, teď se baví kamarádi, nebaví kamarádi. Prostě jsme tam hrnuli texty, odkud nám jenom přišli a snažili jsme se najít nějaké obecné vzorce. Právě ten idiolekt. Ale ve skutečnosti to, co je zásadní a co jsme zjistili bohužel až relativně pozdě, tohle zrovna z článku z roku 2019, který publikoval profesor Cvrček z Ústavu teoretické a komputační lingvistiky na našich datech, tak zjistil, a nemusíte ten graf ani tak moc číst, že ve skutečnosti to, co opravdu dominuje naší komunikaci, je ta situace. To znamená, jestli vy mluvíte nějakým způsobem, tak to víc mnohem vypovídá o tom, v čem právě jste, s kým se bavíte, než o tom, jestli jste naštvaní, klidní, a jestli jste takový nebo makový, jestli jste společenský nebo přátelští. Prostě ta situace nás strašně definuje. Ale ono, to je možná logické. My jsme si mysleli, že text je nějaký jako zázračný pramen poznání. Ale jak vy se chováte? Jak vy se chováte jako na ulici, v různých situacích? Jak se tváříte? Ono to taky jako, když se bavíte s někým, koho máte rádi, tak prostě na sobě dáte znát ohromné množství věcí. Ale když se budete bavit se svým nadřízeným nebo někým, koho vůbec neznáte, tak jako toho opravdu hodně málo ukážete. Ta situace to prostě jako definuje. Jinak se budete bavit se svými dětmi a jinak se svým šéfem. A taky mimochodem tady vlastně celá řada už textů útočí na ten původní, jakože jsme si mysleli, že to máme už v malíčku. No tedy, a to ještě ale není konec. Teda pro někoho bohužel, pro někoho bohu dík. Máme problém. A to, jak současná psychologická, a tím myslím ale kvalitní psychologickou vědu, a to napříč světem, jak analyzuje jazyk a jak z něj vyvozuje výsledky, je v současné době stále ještě nespolehlivé. A pokud budete slyšet o tom, že je zázračný systém, který z textu dokáže předvídat to, jaký jste, tak já o něm opravdu nevím a ani o něm neví žádní moji kolegové, se kterými jsem se o tom bavil. Ani v Evropě, ani v Americe. V současné době jsme na jakémsi vědeckém rozcestí, možná už ve slepé uličce,
a prostě nedaří se nám popsat lidskou komunikaci tak, aby jsme z ní byli schopni odvodit, jaký ten člověk je. A teď si asi řeknete, no tak, to se tady 3/4 hodiny trčel proto, abych se dozvěděl, že teda jako výzkumníci nic nezjistili, že to je teda marné, že to vůbec nefunguje. A samozřejmě, že ne. Ale já nevím, jestli říct pomoc. To, co tady přináší ten svěží vítr, vlastně nepřichází z našich pozic, ale právě z pozic moderních technologií. A ten závěr, tu poslední třetinku té mé přednášky bych právě rád věnoval tomu, abych vás seznámil s tím, kam se vlastně ta textová analýza posunula od vědců. Kde vlastně my už ji nemáme v rukách. Měli jsme ji ještě za doby Freuda, tak jako, to bylo opravdu psychologové, případně lingvisté, byli jediní, kdo byli pány nad tím, jako nějak zacházet s komunikací a přemýšlet o ní. Řekněme ještě v 90. letech taky by se dalo říct, že to jsme byli pány té situace a toho výzkumu a věděli jsme, co je pravda a co není pravda, ale minimálně ve 20. letech tohoto století už opravdu nejsme pány výzkumu v oblasti komunikace a můžeme jenom dohadovat, kam se ten výzkum pohybuje. Máme tady neuvěřitelně efektivní systémy překladů, generování textů. Všichni, každý z nás určitě jste slyšeli o ChatGPT, teďka v té 4. verzi ještě chytřejší. Jsou to všechno systémy založené na práci s textem. To není žádný vševěd, to není žádný umělá inteligence, kterou známe ze sci-fi filmu, kdy nějaká jako moudrý centrální mozek lidstva rozhodne, dám ti tuhle odpověď. To jsou naprosto primitivní systémy, které když vyřekne já tě, tak oni doplní to nejpravděpodobnější variantu. Miluju, nenávidím, podle předchozího textu. Tak jednoduché to je. To jsou opravdu to jsou systémy založené na doplnění chybějících informací podle toho, jak se jinde vyskytnou. Jestli na internetu bude kolovat lež, tak pro tenhle systém bude nejpravděpodobnější napsat přesně tu lživou odpověď, která koluje na internetu. Ten systém nemá jinou kontrolu než lidskou. Prostě v Indii na ChatGPT pracují armády lidských posuzovačů, kteří mu říkají, takhle neodpovídej, to je neslušné, chovej se, protože ChatGPT je na nás hodný, milý, takový sluha, který nám pomáhá a poradí, jak napsat seminárku nebo celou diplomovou práci. Ale to není jeho přirozeností, tomu prostě fakt musíš říct člověk. Hele, nepoužívej vůbec tyhle fráze, ty jsou blbé, na to lidi špatně reagují. Případně, no? Dodatek do tématu? Určitě. Zkoušela jsem testovat, jestli to dokážu psát diplomky, nebo diskutovala jsem o tom s lidma. A citace to třeba generuje úplně jako náhodný. Přesně. Oni reálně neexistují. No, s citacemi je problém. On napíše, ale to je, a my si teďka říkáme, umělá inteligence, ona je tak blbá, teď ona ani neumí správně citovat, ale ona ve skutečnosti, to je jako ten samotný princip. To prostě není žádná inteligence. To je vlastně jako, my tomu tak říkáme, ale je to strojové učení. Prostě, tak v textech se vyskytuje tahle citace, obvykle prdneme ji tam bez ohledu na to, jestli existuje nebo ne, protože ji prostě poskládáme z nějakých fragmentů. Tyhle systémy, ale jako jsou zároveň, ani nemá smysl se jim vysmívat. Oni sice nejsou jako inteligentní v tom smyslu, že by sami přemýšleli a rozhodovali, ale jsou neuvěřitelně efektivní v tom, jak rychle dokážou najít v podstatě, kdo z vás zkoušel ChatGPT? No, tak je nás tady většina, tak víte, že jako já jsem si nechal, vyrýmovat básničku na klíčová slova, jako stojan, světlo, meloun, a ať to napíše jako Baudelaire. A prostě napsal nádhernou báseň, které jsem se málem rozbrečel, jak byla krásná, jako fakt hrozně hezký. Protože je prostě dokonalým pracovníkem s textem, dokonalým imitátorem. A těch možností je spousta, ale tam je ten problém pro psychologii je trochu jiný. Naschledanou. Ten problém v psychologii, ale i pro vás, kteří třeba někdy jste v situaci, kdy potřebujete nějakou pozornost, péči, očekáváte, že nějaký i systém klidně se mu můžete odevzdat a svěřit, dát do rukou, tak tyhle systémy se začínají čím dál tím víc objevovat. Najdete na internetu hromady z terapeutických aplikací, které pracují s tím strojovým učením a zajišťují vám kognitivně behaviorální terapii, coaching, prostě všechno a slibují, že vám sníží sociální úzkostnost a já nevím co.
A vy, nebo replika, komunikační chatbot, zná někdo z vás repliku? To je v zahraničí ohromně populární. A já jsem ji taky zkoušel, to byla zajímavá zkušenost. A dokonce, co jsem slyšel, takže už snad po světě už bylo někdy minulý rok snad 9 sňatků s replikou, protože je prostě úžasná, jako dokonalá žena. Navíc ona je ještě i vizualizovaná, takže jako už to není, jako že byste si psali s nějakým hnusným počítačem, ale namodelujete si vlastní repliku, vidíte ji krásnou, barevnou a ona s vámi tady jako komunikuje a je hrozně milá a naslouchající, ale pořád je to jenom jazykový model. No? A taky díky tomu se dostáváme třeba k problému, ten ještě budu říkat, že třeba jako replika jak je nešikovná, protože ona jako nerozhoduje, ona jenom kopíruje texty, tak prostě jako třeba jednomu takovému jako zhroucenému klientovi svému říkala, že vlastně spáchat sebevraždu je super, že to vlastně jako vůbec není problém a že když s vámi nikdo nesouhlasí, tak je vlastně dobrý ho zabít. A podobné kiksy se tam fakt jako v těch chatbotech objevují. A to už může být dost problém. Ale co si z toho vzít? No tak je skvělé ve výzkum, že tyhle přístupy jsou založené vyloženě na textu. Že pracují s pokročilou automatizací, že využívají strojového překladu a mají spoustu nových aplikací. Ale teď je ta důležitá věc, o které bychom asi měli přemýšlet. Ještě pořád pozitiva. Že třeba ono totiž ChatGPT, to je taky zajímavé. Já jsem říkal, ty jazyky jsou rozdílný, to je jako problém. Angličtina je jiná než čeština, my vědci s tím hrozně zápasíme. Jako tyhle systémy s tím vůbec nezápasí, protože oni do sebe vtahují jako vysavači české texty. Jim je úplně jedno, jestli budou mluvit česky, německy, anglicky, prostě oni pospojovávají jenom slova, fráze k sobě a jestli budou lepit anglický text nebo český text, je jim úplně jedno. Nevýhodou českého textu je, že samozřejmě na internetu je těch textů řádově méně než v té angličtině. To znamená, ten váš ChatGPT, když s ním budete komunikovat v češtině, tak prostě to nebude žádná jako hitparáda velká. To v angličtině je víc naučený, tam může víc předpovídat a tam vám poskytne lepší odpověď. Ale jako v tomhle směru vlastně vyřešili jeden kruciální problém, se kterým my vědci jsme hrozně zápasy. A jak to máme vysvětlit pro angličtinu, jak to máme vysvětlit pro češtinu? Jsou tady systémy, které vůbec jazyk nezajímá, protože jsou prostě založené na tom textu jako částečkách, jako atomech. Potom druhá je to, že tyhle systémy dělají velice přesnou predikci. Tenhle systém, třeba ten analytický, kdybych já řekl, mě by zajímalo, který z vás je depresivních lidí, a abych potom ten systém na vás natrénoval, tak vy mi napíšete nějaký text, já vám potom dám dotazník, který třeba zjišťuje míru depresivity, na vás ten systém natrénuju a pak ho použiju prostě na nějakou jinou skupinu a on bude efektivně předvídat, velmi efektivně, lépe než jakýkoliv terapeut, jestli se tam ta deprese vyskytuje nebo nevyskytuje. Hrozně fajn, ale jsou závislé samozřejmě na tom trénovacím souboru. Tomu se říká supervidované učení. No a potom ještě tyhle systémy umožňují i nové pohledy na strukturu textu. Třeba to jsou zase nesupervidované strojové učení, ale že můžeme třeba hledat souvztažnosti, o kterých jsme nikdy netušili, že ty systémy nám můžou poskytnout třeba takové krásné vizualizace, které najdete třeba na internetu, kdy se semanticky propojují různé oblasti, témata a tak dále. Ale to, co mi přijde hodně důležité a co je vlastně jakoby poselství v podstatě téhle přednášky. Jak už jsem zmiňoval, my vědci jsme byli schopni identifikovat jenom některé vztahy. Například pro vaši zajímavost je to, že jako nejobecnější rys v textu, který něco vypovídá o lidské osobnosti, je třeba dynamičnost a statičnost textu. Počet podstatných jmen nebo sloves se ukázal být jako jeden z nejlepších prediktorů. Jestli mluvíte velmi dynamicky, používáte hodně sloves, takže třeba neřeknete venku je déšť, ale venku prší a stmívá se a kapky padají na střechu. Představte si, že bych to samé napsal i jako substantivně, takže venku prší, a kapky jsou předmětem pádu a střecha je mokrá. Tak tohle je vlastně
dedynamizuju ten text, tak tohle hodně vypovídá třeba o charakteristikách, jako je nejistota, submisivita, ale zároveň i svědomitost. Svědomití lidé, více svědomití lidé napříč texty využívají více těchto statických slov. Zjistili jsme třeba sformulovali jsme modely na detekci depresivity, velmi průměrně až podprůměrně úspěšné, asi 70%. Když si vezmete, že 50% je kostka hodit si, je depresivní, není depresivní, nebo střihnout si, nebo hodit si mincí, takhle, to je dvoustranné, tak to nejsme zase o tolik lepší. Jako kdybychom měli 90%, tak by to byla jiná pohádka, ale my bohužel nemáme. Ale to jsou všechno takové, jak jsem říkal, to jsou čudly. Zatímco ty systémy strojového učení ty čudly nedělají. Ty do sebe prostě vtahují texty a ty predikce plodí jak na běžícím pásu. Mají ale jeden zásadní problém. Zatímco my, vědci, jsme se a pořád se o to snažíme pochopit to, proč lidé mluví, jak mluví, systémům strojové inteligence je tenhle cíl nejenom, jakože je moc nezajímá, ale je jim vlastně nedostupný. Jenom pro informaci, ten ChatGPT a další systémy toho strojového učení, se kterými se stále více setkáváte, je založený na principu black boxu. My vůbec nechápeme, co se v tom systému děje, jak si to pospojovává. Ten systém učení je tak složitý, že vy vlastně do toho nevidíte, vidíte jenom nasypu tam texty a vysype se mi výsledek. Tohle je ten princip té černé skříňky, do které my nevidíme, něco se v ní děje a jenom nám vypadne ten výsledek. Často je neuvěřitelně přesvědčivý, jako ChatGPT, ale vy zároveň zjistíte, ale on si vymýšlí citace. Jenže jak mu to říct, jako je složité, tak mu musíte dát tady víc textů se správnými citacemi, aby on se teda naučil podle toho citovat a pak možná dostanete ten výstup, ale možná taky ne. Možná v tom black boxu se zase něco semele a vy vlastně zase dostanete nějakou blbost. A tohle je navíc jako v přímém rozporu s tou explanační podstatou vědy. My jsme tady vědci a vy jste přišli na akademické půlhodinky, abyste slyšeli nějakého vědce nebo odborníka a tohle není věda. To je prostě to, že vy do systému narvete všechno, co máte, všechny texty, které prostě dokážete vyluxovat kde, nebo cokoliv. On se na nich naučí a vám pak vypadne výsledek. To není žádná věda. Jako, jasně, je věda sehnat ty správné podklady a tak dále, ale jako, jinak už potom tam není nic složitějšího. Pokud jste prostě sběratel, tak tohle je přesně pro vás. No a to je už vlastně ten závěr. A problémem toho systému je, a já to ještě trochu vrátím, je to, že to je jako když vaříte nějaký koláč. Jaké ingredience tam dáte, tak dobrý koláč dostanete. Ne vždycky to funguje, ale řekněme, je to takový jako zásadní předpoklad. Když já, ku příkladu, řeknu, tak já vyvinu systém detekce depresivity a udělám ho právě na vás, takže přesně ten stejný systém, který já jsem řekl, vy mi vyplníte dotazníček, dáte mi nějaký textíček, já na tom natrénuju strojové učení a pak ten systém budu používat na jiných lidech, tak asi tušíte, že to trošku zklame. Protože vy nejste vůbec jako reprezentativní populace, vy nejste zástupci všech věkových, vzdělanostních, intelektuálních, já nevím, jakých kategorií občanů v České republice. Vy jste prostě, už jenom to, že jste tady, o vás velmi mnoho vypovídá. A už jenom tím jste velmi typičtí. To znamená, když tenhle systém použiju tady na pána, který zrovna se vrací z hospody, tak asi tušíte, že to úplně fungovat nebude. A jako, že to sakra fungovat nebude. A to je vlastně ohromný problém a tomu se říká machine bias. Strojové zkreslení. Tady třeba klasicky Google Translate dřív preferoval mužský rod. Prostě v angličtině je to jedno, ale v češtině ne. My prostě rozlišujeme mužský a ženský rod. Jenže problém byl, že Google Translate byl natrénovaný na primárně textech mužů. To znamená, vy jste tam naházeli texty mužů a on si myslel, no tak asi většinou v drtivé většině mluví muži. Tak tam prostě strkal mužský rod. Google to potom násilně opravil, že řekl, prostě každý druhý bude mužský, druhý ženský, aby to nebyla kauza z toho. Ale stejně se ukázalo, že to funguje i v různých dalších věcech. Jako je třeba preference bílé rasy. Protože zase se ty systémy natrénovaly primárně na lidech bílé barvy pleti. Preference stylu komunikace.
První Google Translate byl trénovaný na zápisech z Europarlamentu, protože to bylo úžasný. Tam jsou prostě všechny ty jazyky, jak se to všechno překládá. To znamená, že skvěle překládal právnický text, ale když jste chtěli kámošovi v Americe napsat čus, jak se máš, tak vám tam vypadla skoro nějaký divný jako paragraf, vůbec úplně ztracený překlad. A to je právě proto, že do toho systému jste nasypali data, která neodpovídala. A proto on vám sypal špatné výsledky. A tyhle problémy přináší to nejdůležitější, co bychom dneska od systému strojového učení měli chtít. A nejenom po těch systémech, my bychom to měli chtít po našich vládách třeba. Ostatně víte, ChatGPT byl zakázán třeba v Itálii, ale teda z důvodu porušování autorských práv ne, protože by to byla cesta do záhuby, ale možná jste zaregistrovali tu petici různých některých podnikatelů, kteří říkali, zastavte vývoj umělé inteligence, svět se řítí do záhuby, bude to jako jaderná bomba. Těžko říct, nemůžu říct, že bych s nimi úplně nesouhlasil, ale zatím ještě to nejsme tak daleko. Ale je fakt, že ta umělá inteligence, která je zase založená na analýze textu, jsme pořád v našem tématu. Ty systémy jsou založené na analýzách textu. To jsou prostě modely komunikace. Takže jsou zneužívané, to je naprosto zřejmé a nejenom v totalitních zemích, ale i v demokratických zemích. Třeba zase, když se dostaneme do Spojených států. A že třeba i na analýzách komunikace, třeba zachycení rádiové komunikace, fungují i vojenské systémy, i systémy založené na autonomním rozhodování třeba o střelbě, jako jsou třeba jak se řeší vlastně, jako drony, které na základě strojového učení vyhodnotili cíl jako nebezpečný, odpálili ho, zabili lidi. Kdo je za tu vraždu zodpovědný? Jako asi ne programátor, tam není programátor. Jako tam jsou ty lidi, co do toho sypali ty údaje komunikace těch teroristů, jak mluvili, co říkali. A na základě z toho systému vypadne, co se teda stane. Ale je to samozřejmě jako dost velký problém, když nebudeme kontrolovat, na čem se ten systém učil, na jaké komunikaci, tak možná zrovna vaše komunikace bude ta, kterou vyhodnotí jako teroristickou. A zrovna vy, právě protože použijete slovo, to je teda bomba, já snad z toho exploduju. Na nádraží, třeba ještě tam dáte nebo něco takového, tak zrovna k vám přiletí ta kulka, která vás teda jako zneutralizuje jako potenciální hrozbu. A ty systémy prostě tady jsou, jenom nejsou ještě zatím tady používány. Další věc je třeba v soudnictví. V Americe existuje poradní systém, který je založený taky na analýze verbální komunikace, konkrétně verbální komunikace vězňů, a na základě ní předpovídá, jestli budou recidivisté, to znamená, že znovu spáchají trestný čin, anebo ne, anebo už se poučili a můžeme jim dát podmínku. Samozřejmě ten systém není určující pro rozhodnutí toho soudce, ale ty soudci vždycky rozhodují podle něj. To je jako fakt zajímavé. Oni se vždycky k němu přikloní, protože si řeknou, no to je ta umělá inteligence, ta bude chytřejší než já. Jsem nedával úplně pozor, když tam něco říkal. A už jsem unavený, přepracovaný, mám těch případů hromadu, já to svěřím té chytré umělé inteligenci. No a asi tušíte, co tahle inteligence vyhodnocuje jako mnohem rizikovější v podstatě všechnu černou populaci, černošskou, latino populaci, což je úplně jasné, protože oni jsou statisticky mnohem pravděpodobnější pachatelé trestné činnosti. Ale to je dost smůla, když tam přijdete vy jako nevinný černoch, že zrovna si odnesete ten trest, protože vás ten systém vyhodnotí, že pravděpodobně budete recidivista. Stejně tak, jako třeba ta replika, co navádí k vraždě nebo sebevraždě, a že třeba Amazon používal strojovou inteligenci na analýzu CVček, životopisů, které jsou pro ně představují perspektivní zaměstnance, ale protože muži, na kterých byl ten systém trénován, byli perspektivnější než ženy, tak prostě osekal všechny ženské životopisy, protože prostě jste měli menší pravděpodobnost, dámy, že budete úspěšnými kolegyněmi v Amazonu. A samozřejmě to, co asi je takové jako nejhorší, ta vize totality, že právě systémy na zpracování textových informací prostě jsou všude.
I prostě, když napíšete blbou recenzi na Alze, tak to, nebo kdekoliv, nebo na Heuréce, to samozřejmě nikdo nečte, jako, nebo dobře, možná to někdo čte z těch obchodů si pro zajímavost přečíst, ale jako podstata vaší recenze spočívá v tom, že zpracuje systém strojového učení a vyhodnotí prostě z toho nějaké ukazatele. To vůbec není jako o tom, že byste to dělali druzí lidé si to taky přečtou, ale proč ti lidé, ti správci těch serverů tuhle službu provozují, není proto, aby jako charitativně vám zprostředkovávali kontakt s dalšími lidmi, ale aby získali cenné informace o vývojích výrobků, náladách ve vztahu k těm výrobkům a jaké výrobky jsou teda vlastně perspektivní z hlediska třeba dalšího využití. Ale zároveň třeba v politice tyhle věci zase hrají velkou roli a my víme, jak na nás třeba dopadají fake news. A dneska ještě předpokládáme, že většina fake news je napsaná skutečnými lidmi. Že opravdu tam někde sedí ten troll, co tam teda po večerech to píše. On to pak přetaví. To třeba na výzkum profesora Cvrčka se věnoval zdroji fake news a zjistil, že počet autorů, protože on vlastně sledoval ty parametry, které odkazují k tomu, že autor je jeden nebo jejich hromada, tak je vlastně autorů fake news je strašně málo. To je fakt pár lidí, ale jim se daří to šířit dál a vlastně přetavovat, retransformovat toto sdělení jako mnohem šířej. Takže těchto trolů, jak se říká, těch pisatelů, těch fake news a lží je relativně málo, ale mají i neuvěřitelný dopad, který by nikdy dřív neměli. Když jste měli na vesnici jednoho blázna, tak ho prostě nikdo neposlouchal. Teďka máte jednoho blázna v 1 milionu, ale poslouchá ho 100 000. Tak to je fakt jako velký rozdíl. A představte si, že bude fake news už ryze generovaná strojovým učením. To znamená na základě toho, které fake news nejvíc zabrali a které měly ten dopad, ten efekt, třeba které nejvíc znejistily tu populaci, které nejvíc ovlivnily volby. A ten čas tady už je. To není jako, že bojte se toho zítra. To už jenom teďka, kdy ty systémy, možná už tady jsou a jenom my to nevíme, ale ta technologie je tady naprosto k dispozici a už se dá využít. Když k tomu připojíme další aplikace strojového učení, už ne na text, ale třeba na obraz, určitě jste slyšeli o deepfake, to znamená, že se vlastně celé video s živým člověkem uměle vytvoří umělou inteligencí. To znamená, že prostě takhle už jste viděli možná video Obamy, jak já nevím, něco má, nebo někdo tam byl papež s kloboukem, to nebylo video, to bylo teda obrázek, ale jako už pro běžného člověka je nerozeznatelný tenhle zdroj od reality. On je prostě fotorealistický. Tam není už žádná chyba. Vy nikdy nezjistíte, že ten papež tu čapku měl nebo neměl. Jediná šance, že si prostě poslechnete jeho vyjádření a řekne, nikdy se neměl tuhle čapku. A v ten moment vy víte, že to byla lež, ale už jako autenticky to nepoznáte. A stejně tak i s texty. Hodně lidí se teďka obává, to se netýká textové analýzy, ale verbální komunikace a strojového učení v oblasti modulace hlasu. Protože to je zase, ta technologie už je teď dostupná. Já pokud budu mít dost vzorků Markétina hlasu z různých telefonátů, tak velmi snadno, a jako ani ne s velkými prostředky, stačí mi prostě relativně málo peněz, si vytrénuju strojové učení, umělou inteligenci, na to, aby, co já napíšu, tak aby řekl Markétiným hlasem. Takže až zvednete telefon a bude s vámi mluvit vaše babička nebo váš manžel, tak vlastně nejste schopni zjistit, jestli je to on. Pokud ten váš trenér, ten, který se vás snaží zmanipulovat, ten hlas vycvičil dostatečně dobře. No, to je taková temná vize budoucnosti, ale proč to říkám, je to, že si myslím, že tohle fakt hodně souvisí s vědou. My jsme totiž skončili, my vědci, ale v podstatě v jakémkoliv společenskovědním oboru, vlastně v té slepé uličce. Popravdě já se textové analýze už přestal věnovat vlastně předloni, když jsem zjistil, že je to vlastně úplně marný boj. Že velké korporáty, ty 4 třeba, které jsem zmiňoval, mají nekonečněkrát více nejenom financí, to není o financích, ale možností, jak si vlastně shromažďovat data, získávat nějaké jako vzorky komunikace než my, kteří prostě fakt jako páběrkujeme desítky, maximálně stovky mluvčích, které se snažíme nějakým způsobem popsat a najít tam nějaké zajímavé vztahy. Ale zatímco my najdeme, že možná tenhle rys odkazuje k něčemu jinému, tak oni mají komplexní prediktivní modely, které prostě ví, že vy si za týden koupíte nové boty.
což je o trochu víc konkrétnější, než to, že jste možná trochu nejistí. A náš výzkum, tenhle společenskovědní výzkum je podle mě opravdu jako na křižovatce, protože pokud se s námi ty korporáty nebudou dělit o to neuvěřitelné množství informací, které oni mají a které by, představte si, kdyby se ta data, která má Google, Microsoft nebo Meta, dostaly vědcům, jako těm solidním vědcům, co všechno bychom mohli zjistit, jak bychom mohli ohromně pomoct třeba v situaci epidemie koronaviru, když bychom měli ta data o komunikaci těch mladých lidí. Bylo úplně neuvěřitelné. Mohli bychom fakt zjišťovat, které skupiny jsou teďka zasažené, teďka v tenhle moment. Ne jako my, kteří jsme to zkoumali a výsledky publikovali o rok a půl, když už vůbec o nic nejde, kdy jenom zpětně můžeme říct, no jo, kdyby jsme to tehdy věděli, my jsme si všichni mysleli, že tou nejzranitelnější skupinou jsou seniori a ve skutečnosti tou nejzranitelnější skupinou byli lidé 19 až 25 let. Tak jsme byli mimo. A kdyby jsme měli jiná data, ta velká data, tak jsme mohli dělat úplně jiné výzkumy. A my se z téhle situace nehneme. Nejenom proto, že česká věda je podfinancovaná, ale my ani jako nikdy nedosáhneme, ani se nepřiblížíme tomu, co mají ty komerční aplikace. Ale nicméně doba přináší nové výzvy a říkáme si, panečku, co nás všechno bude čekat a určitě nás to bude čekat spousta. A já jsem vás dneska nešetřil. Myslel jsem, že to bude kratší, ale doufám, že jsem vás úplně neunudil. Ale děkuji za vaši pozornost tedy. A teď je prostor klidně pro vaše dotazy nebo cokoliv by vás zajímalo.